Ako ste sa vlastne dostali k štúdiu alternatívnej medicíny v Číne? Díky tomu, že prostě měl manžel problémy zdravotní. Je to sice smutný, ale i tak se člověk dostane k něčemu, co potřebuje znát a vědět. Alternativní medicína je docela zajímavá a hlavně image terapie, která je tady u nás neznámá a velice dobře působí, hlavně na chronické onemocnění. Aké sú najväčšie výhody východnej medicíny v porovnaní s tou západnou? Západní medicína ta léčí jenom následky, neléčí příčinu. Když máte problém se zádama, dá Brufen a tím to skončí. Vás přestanou bolet záda, ale ten problém zůstává. A ako môže človek si pomôcť k tomu, aby vlastne sa k týmto liekom vôbec nemusel dostať, aby si pomohol sám? Čo má preto urobiť? Hlavně poslouchat své tělo, naslouchání svého těla. Když má někdo žízeň, tak prostě by se měl napít, anebo jíst zdravě. A není to jenom, že bude jíst saláty a tím je člověk zdravý, protože je to všechno chladný. To znamená, že musí doplnit i teplou stravu, aby se to navzájem vyrovnalo. Ako ste vy sa pripravovali v Číne na tieto liečiteľské metódy a na tú metódu, ktorú teda vlastne teraz robíte? V Číně jsme se připravovali na image terapii, taky jsme studovali buddhismus, taoismus, Inting, Neiting, pak tradičnou čínskou medicínu jako akupunkturu, fytoterapii a tujnou masáž. Takže bylo to docela dost náročné zvládnutí, ale já si myslím, že když člověk chce, tak to zvládne. Ako by sa dala opísať tá image terapia? Čo to vlastne je? Je to vlastně léčba, která se zaměřuje na dráhy a toky energie v těle a energie čistě orgánů, aby spolupracovali navzájem a byli propojení a fungovalo tělo tak, jak má. S akými názormi sa stretávate, keď k vám prídu ľudia a prídu si to vyskúšať? Čo hovoria na túto medicínu? Sú už otvorenejší k východnej medicíne ako kedysi, alebo stále skôr inklinujú k tej západnej medicíne? Protože jsme materiální svět, takže vnímáme spíš takový ty prášky a tak dále. Ale ten, kdo přijde, tak pocítí změnu. Ne, některý hned, některý později, který vytrvají ty chronických nemocích a dají se léčit image terapii, tak pocitují hodně velké změny po týdnu.